Chirurgická oddělení, operační sálky pro malé zákroky a jednotky intenzivní péče patří mezi prostory s vysokým rizikem infekce. Rozsah, druh a četnost protiepidemických opatření musí na jednotlivých pracovištích určit nemocniční hygienik nebo osoba pověřená prevencí vzniku a šíření nákaz. Dezinfekce kontaktních povrchů, které jsou často ve styku s rucemi a pokožkou, musí být prováděna v souladu s doporučením nemocničního hygienika. Stejné požadavky platí pro podlahy. Dezinfekce na operačních sálech se provádí před začetím operačního programu a vždy po každém pacientovi. V každodenní klinické praxi jsme obklopeni mnoha viditelnými i neviditelnými riziky. Na operačním sále se nachází různé kontaminované a potenciálně kontaminované povrchy, rukojeti u světel, instrumentační stolky, operační stůl a stojany, vysokofrekvenční generátor, kabely, turnikety, odsávače, nádoby na odpad a anesteziologické přístroje. Po dokončení dezinfekce musí být operační sál připraven na další zákrok.